Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Sniper Elite 5. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy. Jdeme na to. The summit at Beaumont Saint-Denis revealed that Operation Kraken is some kind of Nazi superweapon. Construction and development appears to be spread over multiple sites. Somewhere in France is a facility where they're conducting advanced propulsion and weapons testing. Its location is unknown, but the Resistance know the countryside better than anyone, and are confident they can find it. Additionally, the Kriegsmarines are preparing a field test of some kind of prototype in the English Channel. First, we're going to strike Operation Kraken's key production line at a factory in Martrasac. I'm regrouping with the Resistance and the US Rangers there. If we act quickly, we have a chance to stop Operation Kraken before it's too late. So we agree. Carl hits the factory. I prep the boat to Guernsey. Marie recons the countryside to find this research facility. Mm-hmm, oui. Agreed. Like hell it is. Our mission is complete. We've done our job and paid the price. We have our orders to return to England, and SOE promised to get it done, and I expect you to honor that commitment. Look, I'm sorry about your men, but... But nothing. I was told your outfit was professional. But Fairburn, who, don't forget, is the reason we're stuck here in the first place, waltzes in with week-old intel, and you drop everything to help him, what, chase rumors? I'm not the bad guy here. If you need to blame someone, blame the Nazis. Hey, who the hell do you think you are? Just a soldier. Like you. No, not like me. No, sir. I follow orders. I go where I'm told. I do what I am told. Operation Kraken could win the Nazis the war. We have more information than London does, and every second we waste following protocol helps the enemy. Every person you lose in this war should make you want to fight more, not less. The great Carl Fairburn. He's gonna win the war single-handed, even if it gets everyone else killed. You're a dangerous, insubordinate glory hound! If you keep this up, the whole town's going to hear you. You can help or you can get out of my way. Your choice. Back up. We're out of here. We can't persuade you to stay and help. Orders. Our orders. Very well. I said I'd get you back to Blighty in a while, but we'll lose the tide if we don't leave right now. I'll lead the way. Once you've dealt with the factory, meet me tomorrow night. I'll get you to Guernsey by hook or by crook. I'll be there. It's a good job you like working alone, Monsieur Shadow. Monsieur Shadow, tam není chování, z toho se bude píchat. No, to se jenom myslíš. Tak většinou to tak bývá ve filmech. No jasný, no. Jo, by the way, trošku jsem změnil loadout na tuhle misi. To teď asi něco říká určitě, že? Those aren't my orders. Špatně zásobníkový špogin. Není špatně zásobníkovej, protože... No, tak nemáš tam buben, no, a je to to nový PPSko, ne? No, je to normální špagin, je ta 40, ale tam jde o to, že vlastně ty bubny, který jsou tím, jako, který mají ta zbraň proslulá, tak byly nepraktický. Za první nepraktický a za druhý byl tam obrovský problém s podáváním munice. No, zasekávalo se to, ano. Takže Sověti radši přišli s tyčákem. Můžu dát open? Nebo už si venku? Jo, můžeš. Akorát ta ruská sekundárka tam není, no, takže jsem zvolil... Ehrlich. Mausera. SOE want him dead too. His bad intel's finally caught up with him. Tak jo, tak asi jdem dolů, no, to vypadá... Yep.
Akrát nemám nic stlumit. Aha, jo, to je tak v pohodě. Jo, aha, ty jo, dobrý. Já mám slumičem všechno. Auč. Jakože úplně všechno. Ano, toto je puška. Jaj. Co dívej. Zapomněl jsi na moji pistoli? Malou, drobnou? Ne, nezapomněl. Ježiši Kriste. Na ten bastl se zapomenout nedá. Já vidím, že tě tím potěším. Počkej. Tady není kam ukryt těla? Ale no tak. Tak jako můžeme mrknout někde bokem, ale... Takže v pravém slova smyslu uklidit. Nope. Uhuuu. Blink. Hoď je tady. A dívej. Teď se válí tady. Čekej, jak se válí tady? Já... Nejdeš, Blink. OK, dobře. Já ho tam hodil. Aha, on se vrátí zpátky jak bumerang. Jenom ten tvůj. Jenom tady ten, no. To bude se nechce dolů. A už je tam. Svině. Třikrát. No, tak se budu muset dostat k nějakému workbenchi a tam si budu muset vyměnit gear, no. Jsem úplně zapomněl, že ten... Je jedinej sám? Ne, tam ještě jeden vzadu. Výborně. Tak dobře, budu Harry Potter, no. Tak teďka hod budu Harry Potter, no. Takže tenhle to ucítil. I tento ten to ucítil. Tak, než se najde bench, že? Vidím mi. Jo, vlastně mám všechny tři podemčený, takže já vím, kde jsou. Na té mapě. Vidím. Vím, kde jsou, takže to nebude takový problém. A tak samozřejmě, když bude potřeba nějaká, jakože, echt dálková střela a bude to safe, tak klidně taky jako, tam jednu dvě pustím, jo, ale musí dávat bacha, no. Jo, mimochodem, máme tam teďka kill list nějaký Matthäus Ehrlich a toho musíme zabít krysí bombou. Bombou, co vypadá krysa. Tu bombu mám u sebe. Hoppa. A když to takhle uděláme, tak odemkneš Sturmgewehra. No vida. To už je jiná liga, co? STG 440. Prosím, jo. Já si to myslím, že se ti to bude líbit. A hlavně ten tlumí s tou optikou na něm. Ten se bude líbit tobě. Tak to není zas takové jako... Iber bullshit, jo, takže... Jako bylo by fajn to odemknout s tou Noctovizí. Nevím, co jsi tam odemknul na ty samopaly, ale je dost možný, že toho bude. Good to know. That saves me some trouble. Čili ukážený tu ještě něco? No. Ono to celkem perd ukazuje poslední dobou, ten jeho pohled. Každopádně tohle je první mise mimo ten náš tehda rush na tom Xboxu. Tam jsme skončili, já tuším, že jsme možná ani jsme nepokračovali. Nedošli jsme to město snad ani. Jo, to jsme dodělali. Jo. To jsme dodělali, jo. Pozor, jsou tam dva, jo? Jo. To je na nožik. To je v pohodě. Počkej na mě. Jo, stane jenom označu drpla. Jo, pichni ho. Hodnej, Karol. Jsem si vzala i granáty z něho.
Rozhoj vyluxoval, jo? Já to mám, že když ho napichnu zblízka, tak ho vyluxuju automaticky. Jo, už máš ten skill na to. Okay. Jo. Dobrý vědět. A další jsem si zvětšil životy. Dvakrát. Good. Krát to tady není kam uklidit. No, není no. Není dole bedna? Počkej, někdo vidí? Bedna tam je, ale ne s tím, ne na uklízení. Taková bedna snuta. No, asi počkáme, jestli se otočí. Jen si šlapej, Fricku. Se radši podíváme, jestli tam není někdo ještě náhodou. Pohodě, už je tady. Jo, je tam jeden. Pomalu, ale jistě kuchám. Moment, někdo by klepe na okno. Jo, Hans si schovaný. Tak jo, jsem zpátky. Jo. Jo, moment, tady potřebujem nálož. Nálož? Jo, buď to odpálit výbušninou, nebo tady otočit dva ventily. Takže dva ventily. Tak jako tak to udělá Big Badaboom. Jasný, a něco je na střeše, se dívám. Okej, okay, vejdi. Dobře, pracuji na těch ventilech. Stoj, bacha, máš nad sebou Němca. Jej. A už upad. Uklouz na mejdle? Ne, jsem už těl přes zábradli. Vždycky ten třetí ventil mi ukazuje nahoře, to je asi blbost. Tak, ventry jsou. Čekaj, tady vidím ještě jeden modrý. A jo, to je na tu nálož. Ne, tam se to na nálož. Jo. Doufám, že mi to nezabilo. Aha, ne. Okay. Ne, to je právě ta menší exploze. Jo. A dojde sem někdo? Ne. No, kdyby se to odjebali tou velkou náloží, tak pak ano. Jasně, pak by se někdo přišel. Jasně, takže jakmile je to stealth výbuch, tak je to prostě stealth výbuch. Jop, je to výbuch. Stealth výbuch. Je to výbuch s tlumičem prostě. Chápeme se. Ano. Výbuch s tlumičem. Prostě výbuch má tlumič. Bože. No. Takový, tak se to dá říct, ale no. No to jde všecko kurevsky z ruky, já nemám tlumič na ničem. Tak na to dláb zatím. Teda piču, ale nemůžu střílet. No. A piču je vlaška. A kdyby se postavili vedle sebe? Tak bych udělal bum bum a bylo by, ale to asi uvidí cápek, když za ním zastřelím cápka, co? Uvidí no, bohužel. Když mu ho zabiju za zády. Jako zkusit to můžeš, ale... A nechci, neručím za to, nechci za to, že to nepozem. Nechci spustit alarm.
Je jich tam víc, nebo jenom ti dva? Vím jenom o těch třech, ale něco ještě bude na levé straně. Počkej, tři? Tak ten je v pohodě, ten si jich nevšímá. A na levé straně? Hello, Fritz. Jo, jo, tamhle jeden. To je všechno. Teoreticky je možný, že... Ne, ne, není to všechno. Ještě tam minimálně jeden bude. Ale nevím, jestli buď pod, nebo na té věži. Spíš pod. No kde tam nevidím, takže... Buď tam půjdu napřímo. Zkusím trošku takový ty taktiky na nože. Jo, tamhle dole. Dobrý, máme kontakt. Pozor, tři tam jsou, tři. Tu to svítí. Čekaj, kde jsou tři? Na ty levý straně. To je v pohodě, já chci tady toho vzadu. Protože tady vypadá, že je sám. Počkej, tady budu brát parchanta na kudlu. Rovno ho uklidím. To vypadá, že... Pustím tady, se nebudu srat. No proč já blbě, že jenom toho mozratlu, piť. Slyšeli to. Oj. No, už utíká, no. Zajímavě. Je jak malá kunda. Jeden to slyšel, to nevadí. Počkej, tady zkusím nenápadně podlézt to... Pod tou věží. Fož tady nebudou dva, ty vole. Jinak by ma jeblo. Ne, dobře, tady je jenom jeden. Super. Ty vole, jsem nevěděl, kudy než hraju Assassin's Creed, ty vole, World War II Edition. Jak to? Tak když to beru všechno jenom na kudlu? Jo, takhle. Teď cápek prošel kolem těla a nic, nula mrdů dáno. A už vidím toho třetího. Už to tam běhá jak školka kreténu. No. Tak zatím je to ještě stealth, že? Kar 98 káčko. Ty vole, kdyby to byl sniper, ti mají aspoň třeba tlumenou třeba MP40, nebo aspoň pistoli, ale... Je tohle to prostě nebyl kemper, vole, pochcany. Can't find anything else. No, jako... Skoky do sena tady taky nejdou. Abych tady, vole, zkusil jumpnout do sena a udělal tady nějaký trickshot. All clear. Já už odnáším to tělo bokem. OK. Našel jsem dalšího premianta na kudličku. Ne, on čumí na mě, nope, tak počkej, nebo tam nechoď. Já zkusím hodit flašku. Hodnej kluk, podívej se tam. Šikula, jak se mi to líbí. Tak je to Fritz, jak něco slyšet. Hans, já. Dobrý. Ty kurvo, kam jsi zalez? Dobrý, aspoň že tak. Vyřešil jsem ho. Jestli se otočíš, tak tě popravím pistolí, no ale... Ty vole, on zajde za rožek. Čtvrticky, abych je možná mohl nastražit, kdyby náhodou. Jako tohle by bylo na hovno. Nechat si to chodit v zádech. Je to u toho okna, co jsme prošli. Hotovo. No, pojď sem. Proletíš se oknem dovnitř.
Možná ne. Myslíte, že ne oknem ven? Tak nějak... Upadneš po schodech. Ty jsi taky upadl na schodech. Počkej, tady to ještě smrdí gardem, ale nejsem si úplně jistý. Hlavně bych byl kurva nerad, kdyby mě viděl. Vidím, že věš minus. Jo, smrdí tam. Tak kam půjde? Nebo nepůjde? OK, dobře, to zní jako plán. Tak, pojď zmetku. Tak to se nebudu moc rovnou i uklidit. Ale když ho za tím capkem zaříznu, uslyší to ten druhý? Neměli by. Takže když ho zaříznu... Když to bude, dejme tomu, tam bude mezi nima, dejme tomu, 2-3 metry rozptyl mezi nima. No. Tak by to mělo být v pohodě. Mně se takhle podařilo vykostit 3 za sebou. To bylo v té minulý misi. Já jsem tam takhle, tam za sebou šla školka chrétajenoucí oficíři. Tak jsem to bral odzadu a jeden, druhý, třetí. Jako zkusil bych, ale... Aha, neprodlezu pod tím. Missing bullet cutter. No tam potřebuješ pákovky, nemáme no. Ještě. Nevedeme. No, nemáme no. Máme jako já tu jednu krysí bombu a... jednu sadkého čáč. Tady to jde prolíst? Počkej, kde... Ty vole, hovno! Pod vagonama to jde? OK. Počkej, přemýšlím, kde to vidíš, že máme pákovky. Výběrový kruh, když si otevřeš. No. Tak tam vidíš v pravém rohu horním, co máme. Ne. Nějaká decoy, Velgun Whistle, K98, 19 mini. Pičo. Ne! Do hejzlu! It's time to move. So much for stuff. Sorry, homere. Tak ještě je to furt stealth, že? Jo, střílej po nás, stealth. OK. Tak nespustili alarm. A nespustí alarm. Alarm jsem... Tenhle stranu ho určitě nespustí. Alarm jsem ustřelil. Když jsem mu provětral šišku. Jasný, lampa nejde rozbit. Ale jo, dobrý, vypadá to v pohodě. Dobrý, tak lockpick. Nic jiného mi nejde. Jo, počkat moment, tady by měl by myslím... Bondáž. Jo, tady by měl by myslím někde infiltrační bod. Jop. Něco pro tebe. Better place to hide. Jako by se s tebou musel nějaký marker na mapě a podívat se, kde je nejbližší workbenchka. Jo, třeba tady. Karl? Já? Sniper tam asi nebyl, že? No byl, ale neviděl jsem, že by měl tlumič. Hodím bočkem teda. Hoď a je oběma. Ne, to nebyl ostřelovač. Kdyby to byl ostřelovač, tak ten by měl aspoň jednu. To byl MP40. Tlumenou. Jo. Mají aspoň jednu tlumenou vždycky.
Jo, tak. Akorát za prvý mě něco vidí. Takže... Takže moment, opět čas na flašku. Lahváč time. To mě vidí ze spodu. Nevím, za to, že to je něco nahoře spíš. Tak ty jsi měl co? Mám to 40, no ale samozřejmě bez tlumiče. Fuck my life. Ok, dobře, čuhaj mu nohy. Jo, může být. Pičo. Ty vole, tak to bylo těsnější než moje trencle, pořádnu. Co tam máš? Malé mě tam viděli. Nevím kdo, nevím co, ale malé mě tam... Jsou tam dva. Kurva, bacha, jich tam víc. A vím, dva nebo tři minimum. Tak, flašek plno, jako obvykle. Pozor, jeden na levo hnedka. Jo. Jo, jsou všichni na levo. Dořítím. Ticho budeš, hajzle. Hele, ten jeden tam je zašitej. Máš ho označený permanentně. Mhm. Dobře. Tady musím rychle podívat, jestli tady někde nebude ta... That's all. Jo, počkej, tohle můžu lockpicknout, super. No, nemám je tu kde schovat, ale... Jo, myslím, že mám ten workbench. Nice. Jo, nalezeno, super. Zahazuju loadout. Tady, mám aspoň něco s tlumičem. Tak mám pekuta, no? Nalezeno. Počkej, ty jsi nahoře nebo dole? Nahoře. Mhm. Tady můžeš po žebříku. Jo. Jo, ona tady je bedna. No, no tady, schováme. Tady ta benčka právě. Tak, pojď za mnou. A tady dolů. Aha. Po žebříku. Tady taky bedna. Jo, už tam páčíš, jo? Dobře. Red bombs. Díkoj si vemu klidně. Crowbar. A tady máš tu benčku potom, jo? A kleště. Nevím, jestli se ti započítali, nebo si musíš vzít svoje. Musím vzít svoje. Aha, benčka je tady. Takže je tam nemáš. Rifle, OK. Další optika. Jenom pětka, tak to nic. Pětka optika je na hovno, no. To je tak na DLL karabinu.
použitelný. No celkově ty loupavé skoupy jsou tady dost na hovno. Tyhle hura mám aspoň veleroda. Tím už se dá něco dělat. No jo. To už bude jiný větrání německých květáků. A odemkl jsem si jiný pažby. Nice. Krmi standard. Laminated. Ta konstrukce ti ovlivní, jestli ta zbraň bude víc ovladatelná. Nebo mobilitu. Hmm. Jsou tam dvě možnosti. Buď lepší mobilita. Stabilitu. No. A nebo právě naopak, jo? Že prostě je lepší stabilita, ale trošku to dosahuje mobilitu. Znamená rychlost pohybu s tou zbraní. Slyším Deutschera. Jo. Jo, tamhle ten druhý. Pičus. Tak, pojď, jdeš do bedny. Jako kdyby se tam vrtal v té hromadě. Ale jo, to půjde, to. Nepůjde. No pojď, půjdeš do bedny, to půjde. Musím na to jít půdově, buď to půjde, nebo to nepůjde. Dobrý. Vyčištěno. Kam je uklidit, ale kurva. No, řekl bych to šubě do pece, jo, ale... Nejsou židi. To je jedno. Pec nerozlišuje. To je taky pravda, no, do pece se vejdou na to, no. Krát, že ta možnost tu není. Bohužel, no. Jsme z nich mohli udělat Babu Jagu. A jo, už máme kleštičky, už máme cvakat drátky. No, ještě potřebujeme pajsar, no. Mám? Máš? Uh-huh. Kurva. Pán je připravený. Kde mrdnu aspoň někde bokem, aby nebyli na té silnici, ale... Zázrak to není. Tak, alarm minus. No, to je nyní. Jo, mimochodem tady je další workbench. Pojď sem. Máš tam kleště. Okay. Hey, look over there. No jo, starý dobrý pákovky. Pojďte k taťkovi. Co bylo v tom oficírovi? Jaký klíč, aspoň? Pistola, granát. Ty vole, kdybych ho mohl hodit do té lávy. Bo co to je tam? Rozstavený železo, no. Já, přemýšlel já, jsem jako o tom, ale... Jež ono dole kvákají. No právě. Ne, kvákají nahoře. Dva tam jsou, bacha. Jo. Toho většího by se snad dalo hodit, ukáž. No zkus to, ale jako, se to podaří. Uvidíme. A, mrkev. A jestli bude plavat na hladině, tak to bude hodně divný. Oni se schválně nadspali. Opa. Nejde to, co? Se podívej, kam dopad.
Těsně vedle, že? No jistě, že na ten rantl ten odpad dopad. Zmetek. No, no. Nenaděláš nic? Ale tady by se to dalo odbochnout. To sice jo, ale udělá to bordel, což mi nechcem. A nebo potřebuji armoryky. Které nemáme. Zatím. Zatím, ano. Ten právě zatím nemáme, ten armoryk. Bolt cutter asi udělá bordel, co? Větší než lockpick. No, takhle záleží na dosah. Pokud jsou v určitý vzdálenosti, je nade mnou. Rozumný, tak by to mělo být v pohodě. Ale pokud jsou moc blízko, tak to bude slyšet. Byl nade mnou. Moc blízko je, dejme tomu, takových 20-30 metrů. No. Silencer, pistole. Výborně. Tiu, vezmu. 7 nábojů to má. Víč, mi tam jsou dva vale. To s tou botečnou neudělám. Vydrž. Když vydržíš, tak budou i zuby. Padlock je z druhé strany. Dobrý, jednou se vypnul. Kurde. Teď si jdu do toho druhého krypla. Kudličko. No, podle potřeby. Ale je to Vampir Jäger, tam si nejsem úplně jistý. Jestli půjde takedown. Frontální určitě nepůjde, protože na to potřebuješ bajonet. Jako tím, že je to Vampír Jäger? Ne, speciální jednotka. Vážně? Stih vystřelit, kurva! Tohle je minus. Ale mám ten armoryký, měl ho ten Vampir Jäger. Shodou okolností. Co mě vidí? Už nevidí. Tak mám ten klíč, takže jdu otevřít ty dveře od zbrojnice. A jo, je tu bedna. To znamená guc pro nás. Cleaner. Tak je to otevřený. Ale ještě tu někdo je. To si s dovolením vemu, sadka očáč taky. A workbench je tady. Bude dole. To je myslím pistol, ne, jo, pistolový. Jo, pistol supresor. Tak, ukáž. No ne. Ten 26 metrů, ty vole. Jo, on je lepší ten tlumič, ne, no, tady ten taktik. Počkej, tak asi, když dám. Tu páž budám asi do prdele. Ty vole, 27 metrů strop, no, s tím Mauserem, s tou 712. To je na hovno. To tady bych si mohl dát. Tudle. Tam necháme jenom tu troječku. Great. Makes things easier. Výborně. Stegečko a kara. Aha, tak to je saká rychlost. Antitank. Ta asi nemá tlumič, co? Ne.
Antitank s tlumičem. Co vážně, vole? Tak musel jsem si zeptat. Pancerbišku s tlumičem, jo? No. Tak to bys nestlumil ani za milion letů. To bys nestlumil, kdyby ses posral, kámo. To by nešlo. A tady máš kleště. Však kleště už mám, ne? Já nevím. No, pákovky mám? OK. Ten cápek je dole. Dobrý, splním úkol. Menší sabotáž. Protože můžem. Jo, to je piču za střeše, aha. Teda střeše, kretén. Pokus číslo 2. No, ne, on to přehodí. Prostě to nejde, jo. Prostě ho nenajebeš do tý... do tý rozstavený kejdy. Ale jako šlo by to asi, ale musel bych se trefit. Dobře, teďka teda... čeho jsme blíž tady u tohohle? OK. Máme jak daleko? 140 metrů, jo, to se dá. Zadu se mi nelíbí. On má pancéřovku. Jupí. Už ne. Ok, vylušňat. No dobře, tak prý ne, no. Oni to mají udělaný, že já ho nemůžu hodit. Ale technicky ho můžu hodit na Vejdy, jo. Tak jsem zpátky, sorry za... Pohodě. Menší avk. Kuchl jsem pancéřníka na střeše. Jo, ty jsi vykuchal ty střeše. OK, dobře. Dobře ty. A... Pani Gurman. Tady ještě někdo, ale není vidět. Bohužel. Ale mám pancer, Faust. A jo, je to loud. Chápu. No je to až moc loud. Je to protitankovka. Tu fakt nic není na tom vrchu? Nope. Jaj. Jistě, že tu je. K98 Kčko. S tím se dá pracovat. Pokud má optiku. To jsem se nedíval, já jsem to tam nechal. Většinou, ale většinou, co jsou zbraně pěšáků obyčejných, tak ty nemají optiku, ty mají jenom iron sighty. No, no to bylo opřené o zeď. Ale, to tě možná překvapí, je tam achievement za to, že dáš 150 kilů se zbraní bez optiky jenom s ironama. Hmm.
Proč to neřekl, když jsem byl u Benče, bych si dal optiku z pistole. Puškou. Aha. To by bylo až moc jednoduchý. Tam si. Tak jo, počkej, ty mě viděl, já tě ne. Tady je to jeden. Tady jich bude trošku víc. Bacha, ty obrněný vozidla nejsou sice, nemají posádku, ale pokud by se náhodou skopčáci rozhodli, že do nich nalezou, tak to může být dost velký problém. Řekl bych to jednoduše, není problém. A jinak už mám teda dva kvéry s tlumičem. Co mě vidí, ale... Ukaž se, ty jsi na vrchu. STGčko, baby. Není na vrchu. Jsem vymlaskl toho Jägera na první ránu. Okay. A charge, to nechci. Jsem se k tomu chtěl povrtat a tam nálož, ne ho odpálit. No. To je blbý. To není úplně košer, no. Nejde. Ha, tady je druhý. Přemýšlím, kam je odhodit, tyjo. Tady není nikde. A jo, dobrý, je tady, je tady, tady. Je tady bedna. Zergut. Zergut, Pepi, zergut. Tak, jednu mrtvolku minus. Jo. Think I've grabbed all I can. Pistolamo. No. Dobře, teďka to můžeme vzít tady bokem. Teď to stejně musíme prohledat. Dá se jim do nakladňáku. Malý bonus. Jo, takhle, kdyby se nahoru rozhodl, pojedu do pítě, jo? No. No, co jsi to dal? Granát? Ještě, do motoru. Co budeš facility? Bude troška výbušný zábavy, no. Tam je to jako trošku rušný. That blast furnace. That's the heart of the production process. Not for much longer. Čisto. A mám klíč, který potřebujem. OK. Takže jdu rovnou uklidit pičusa, protože tady je bedna. Tak, mrtvolka na místě. Zaparkováno. Jo, jo. No, a my se potřebujeme dostat tam do ty cimry nahoře. Od toho máme klíč teďka. Tak tady přesto asi jít nemůžu. Co tam nahoře máš, bacha na to. Jo, on je tam až. Jo, oni jsou nahoře, no. Ale jo, on to jak půjde. Musím prostě věřit svému Walteru P36. Kterýho jsem měl za předobědavku. Že tak když tak zahoď dolů. Aha, ty už tady vymlask. OK. Mám tě ho teda hodit dolů, jo? No, si ho uklid někam. To ani nejde, vole. Už se nepřehodíš.
je skopťák nepřehoditelný. Mm. A kde opnu tady. Snad si ho nikdo nevšimne. Johan, jsou dva. Aha. V pohodě, jednoho jsem tady krásně vypnul. Kdyby ti chyběly kleště, tak... Nechybí. Kdyby to byl Pajser, tak jo, ten mi chybí. Ale kleště mám. Pajser má? Nacházím kleště furt. No právě. A já momentálně nejsem zrovna klešťový typ. Nic. Já mám dva cápci na stealth. Tak jo, každopádně já dobrý čtot tu místnost, kterou potřebujem. Na vedlejšák. No. Mám od toho ten klíč, takže to bude potichu. To je chatí sabotážní práce. Se dívá bokem, myslíš, že uvidí, jak ho tady zapíchnu? Nevím. Těžko říct. Buď a nebo. Bych potřeboval, aby šel dozadu. Tohle možná odláká. A možná taky ne. Zvinula mrdu dáno. Here's where they roll the steel for everything from tank armor to U-boat hulls. Yep. Zero fucks given. Still my speechy. Asi tak, no. Jako teda zrovna od skopťáku bych takovej mítí v píči zmusil jako nečekal. Ale dva tam máš dole. Jo, já vím. Tak jsem si všiml. Jsme radiochu. No ten na věži má absolutně v paži. No ten, no to je ukázkovej mítí v píči zmus. Si nic jinýho než ten headshot nezasloužil. Jo, to je normálka. Mrtvej Fritz, dobrej Fritz. Máš něco? Nothing else. Ty vole, zase nemá sušenku, hajzl jeden. Člověk tady proleze půlku Německa pomalý. Nebo čert v jaký prdele, ani dobrý, jedna sušenka. Dva. Tam jsou čtyři. Jo, ty dva, co tady smrděli pode mnou. Jsem vymlask. Dva přesně mířený headshoty to jistili. A on je tady ještě někde někdo. Není možný, že zase nějaká piča nahoře? Tyhle hry už bych se fakt jako nedivil ničemu. No, možný to je, protože já jsem šel na vrch a vidělo mě to, ale... Že by tam byl prostě nějaký prasák na střeše. Ty vole, skama. Jo, Hansi. Hansi. Tak jo, já se jdu podívat na toho Ehrlicha, na toho kokota, kterýho ty potřebuješ na Sturmgewehra. Že bych mu tam položil hnedka tu radbombu, když už ju mám. Protože on je blbec a budu toho střelí sám, takže to bude nehoda. Zajímavá nehoda. Protože on nestáší krysy.
Aha. Takže když tam bude něco, co vypadá krysa. Kápu. No, krát to prostě bude nastražený a bude tam, bude to bouchat, no, trošku. Jo, nic tu není. A se s tím srát nebudu. Ne, pod vagónem se podlézt nedá. Jak si daleko, 68 metrů, tu máš. Jebu, na tebe chodit dolů nebudu. Až tak, jo? No, byl úplně vzadu, na druhé straně. To je ukázkový mi ti kluči, zbyste dát. Tak tady toho se neobejdem. Hmm. Tudy. Píči. Spodem. Jedně spodem, no. Už jsou dole. Když to, tak stejně bych pro toho zmetka jít musel tady. Kde to čochtal, nevím. Tady někde. Bo ještě níž byl. Tak já počkej, já to musím obejít celý, ty vole. Jo, on byl tady ještě níž, no. Se musí obejít celý teďka. Jako dolů, nebo? Tam na ten žebřík potřebujeme dostat. Well, však tam jsem to obcházel, předtím tady máš ty kleště. Aha. A kleště si strčíš kam? Ještě kleště. No však tady jsem je linčoval. Ty tři. Jasný. Že teďka to potřebuji vzít doleva. Hele, už to máš čistý, no. Jo. Počkej, tady je někde ten pong a to je ten dole, co? Jo. A. No pokud tam máš ikonu, toho. Ozubený kolečko. Tak to je, to už je workbench, který jsi našel. Mhm. To tam asi budeš mít ukázaný při každém dalším průchodu. Ty, který jsi už odemkal. Cvak. Aha, nic. Dobře, no. Ani papírek. Tady jsou dva zmrdi. Kde bych se přes ně potřeboval dostat? Can't find anything else. No já. Tak ukáž mapu. A, to mám ještě dva úkoly. Tři. Mhm. Ujoj. Malek víc, no. Jako ta mapa není veliká, ale... Na to já nese. Našláplý objektivama. A hlavně, když to jedeme potichu, že jo, tak... Natáhne se to. Natáhne, no. O, tam jsou tři. Já zkusím tady prolézt opatrně. To můžeme vzít tamhle tudy. To vidím, no tady je jeden. Jo, když hele, když si zalehneš, tak jsi v pohodě. Na věži je druhý a třetí je vedle. Jo, když si zalehneš, tak jsi v čilu. Takže plížením, plazením před. Jeden šuka hošiky minus. Jako to ses proplazil tady tím celým, jo? Jo. Kurva, tady je plot! Prdele! Jo, tady by to mohlo jít.
No. Jíž nic netušit. Jo, dobrý. Jako já bych ty cápky ignoroval, jo, ale víte jak já, když musím se proplížit přes toho k tomu Erlichovi. Tady je. Tak to prostě hold. Není zas takovej. Isaac Simpleton. Tady jsme nebyli na téhle straně. Ty jsou taky dva. Hele, já beru, teďka vemu toho snajpera z té věže, jo? Na blízko. Okay. Říkal, že to má rád kudlou. Dobrý. Sniper out. Výborně. Něco dej mi na vagonu. Enemy hunting. A. Pozor, je tady KFZ-ko, distribuovala 20. To je docela problém. Kdyby věděl, co to je. Health track. Prostě obrněnec. To nechceš. A, otazník vzadu. Počkej, oni běží někam do prdele. To nám ale hraje do karet. Oni běží někam si do piče. Není možný, že by viděli, vole, to, jak jsem tady bodl toho snajpera. To byl blbost. Ne, dobrý. Už to vzdali. Kokoti. A jo, lemry německý, co bych chtěl. Se není čemu divit, vole, že nevyhrali válku. Pičus, on fakt hodil granát. To výbuch neslyším, takže asi ne. Jo, to bouchlo tady u mě. Vole, já přemýšlím, jak teďka udělat, abych se zbavil toho obrněného auta. Hotovo. Že jakmile po něm začnu střílet, tak je to přiláká. Já bych teoreticky mohl použít armor piercing střelivo, ale já nemám sniperku tlumenou, to je trošku problém. Podstatný. No, já to můžu rozbit, já ji mám tlumenou. Jako můžu zkusit? A navíc. Můžu zkusit na prasáka se jakoby prosníkovat. Můžeš. To zkusit můžu, za to nic nedám. Stejně, když rozbiješ ten health track, tak... To udělá bordel, no, samozřejmě. No. To udělá bugger. To nevím, co tam je, jestli se tam dá, nedá jít. Budu to muset na samýka Fischerovýho, no. No. Co se tam dá jít? Jistě. Flex tape, pojď mi. Pozor na strážní věži sniper, jo? Já jsem úplně jinde. Je marknutý. Jo, kdyby náhodou. Já přemýšlím, co je ten vykřičník vzadu. Jo, už vím, to je výbušnina.
Tak to bylo těsnější než moje trnky. Tak se stejně jít nedá. Tak na co je ta cesta sem dolů? No, no. To. Možná pro vozidla. Že tam můžou přijíždět, odjíždět třeba transportní vozidla. Tak spíš lodě spíš. Jo, takhle, tak já nevím přesně, co tam máš jako za tu, za cestu. Lodě. Cesta žádná. Ty vole, ta věžička bude trošičku problém. Otoč se z metku na druhou stranu, pokud možno. Harry by rád prošel. Kurva. Tak moment, zkusíme obligátní diverzní taktiku, flaška. Mhm. No jasný, všichni kromě toho auta. No nic, jdu. Jak mě mohl vidět? Chodí do prdele. OK. Kolik ke steltu? Píču. Jako teoreticky, když se jim zdekuju. Ještě slyšela i tady dole. No nedá se nic dělat, no. Fuck my life. OK. No. A tady je díra. Tak jedny zuby. Škoda, mohlo to být do druhého oka, přes optiku. Vypadalo by to víc cool. To slyšeli, jo. Ty vole, něco mi říkal, že ten kripl, který ho mám zabít, tak šel tam, kde ho nechci mít. No, možná, když jim dám chvilku prostor, tak se vrátím zpátky na pozice. Já to mi úplně nevyšlo podle plánu, no. No jo. Kde je ten sam? Ale jo, to jak půjde. I shot. Ještě. Jo, jsem to tu dočistil. Jasný. Okolo. Potichu. Ono to bude asi ústupové. Jo, nebo... dobrý, v pohodě. On to půjde. Nothing else to find. Tak co? Jo, to za chvilku vzdá. Půjdeš zahodit do vody? Uiii. Víš bluňk? Už je z něj krmilo pro sardinky. Mhm.
Vážně tu nic není. Not Lidl. Hovno najdeš. Co se stalo? OK. Jsem se dá asi taky po tom laně. Otevřeme páčidlem. Jo, jinak páčidlo už jsem taky našel. No vida. Neběhali jak čuráci, vole. Jemci. To je Jäger. A ne, není to majster. Jenom pro jistotu. Jo, v pohodě, tady to je slepý, jsem zjistil, takže vlastně vyloveno pro nic, možná tam budem odcházet, čert ví. Jako nějaký důvod to tady snad musí mít. Že tam díra v pletivě a lezeš po popínavý rostlině dolů. Když si bomba na místě. Děkuji. Něco jenom odletě nebylo trfí do toho. Co si tam běží za tebou, kam si? Jo, v pohodě. Tam budou motat jak idioti. Ale bomba je položená, takže pohod. Sabotér. Kurva, to byl... Dobře. To zrovna Erlich. Tak sorry, nebudeš to chvíle. A Ocápek je mrtvej, takže gospodin. Mission failed. We'll get it next time. Ne, jako, cíl je zabitý, jako já, tak kill challenge není, no. Jo, jinak co říkáš na mýho Valtra? Ujde to. Máš je v zádech? Vidím. Autíčko je dole. Kokot. V baráku červený. Dobrý. Takže. Piercing ammo.
co odejřeši ten polopásat. No, přemýšlím, kam ho trefit. Jo, tam můžeš taky. Jo. Dobrý, čistý. No máš blbý, zrovna tam mám penetrační munici. No, zkus ho propasíroval, ne? No jako ono, kdybys ho netrefil ty, tak já bych ho prvej trefil Sturmgewehrem, no. No, no. Ach, pojď ty ksindle. Ale furt to svítí, že search area. Tak moment, potřebuji teďka kancelář logistiky. Ty nevíš, počkej, ne, opačná strana. Tady. Jo, dobrý, kód mám. Jo, nějaký manifest. No jo. Tak vampe, slož nám větu, ve který bude slovo manifest. Dávaj manifest. Já už čekal, že řekneš, ale něco jiného. Tak znáš ten joke, ne? Mhm. Jo, to ještě není všechno, ještě jeden. Ne, ještě jeden kol tam je primární. Počkej, Trainyard Office. Nikon suggest infiltration point this mission. A já jsem to prošel a nenašel tohle. Ok. Tak už jdu zpátky. Jo, tam je, jako tam můžeš najít další bonfire. A skoč ty byl. Joink. Pak tam viděli nějaký tělo. Ne. Tak, cipa u Olahmu jsem vymlaskl. Jsem to prošel, nějak jsem se nepodíval. Jo, tady. Tak jasné. Je všechno? Okay. Už se střílí u tebe zas. Bohužel. To nebudeš jen moc velkýho stavmastra. Je tady moc těch čuráků. No, jako je fakt, že už mám taky svý nejlepší doby u stavmastra za sebou. Oj, oj. Víš, jak s přibývajícím věkem. Aha, to nebyl enemák, to byl sud. OK. A víš o tom, že ten sud je jejich? To mě jednoho. Tak naboj do pistolky si se radosti vem. Suchte
A ty jsi to slyšel z vrchu nebo ze spodu? Nahoře, nahoře. Výborně, jdu si pro něj. Mám ho, vymlaskli. Čisto. MG42, novida. Máme? Plány RATE 5000, jo? OK, tak to je přímá reference do Sniper Elite 3. To už se podařilo Karlovi zničit. RATE, to bylo v severní Africe 43. Jo, to nejde přelézt vůbec ten vagón, jaj. Nope. Bys chtěl moc, ale. Tu něco, nebo to budu muset obejít. Bude správně, co? Obejít. Ano. Technika Sergeant Mark 2. Ok. Tady dvě žlutý místa. No, díky bohu, že to je all clear. Pěkně. Dobrá mrda. Dostal za chůze lehkou. No, tam někde bude. Nevím, jestli se to vůbec počítá do stealth killu tady tohle. Že je to stealth. Pokud to není při kombatu, tak ano. No, tak já jedu víceméně celou dobu stealth. V tom případě. Pokud ten kill neskončí tím, že prostě jdeš do přímého kombatu, nebo není vyloženě v přímém kombatu, tak je braný jako stealth. I když je to prostě ostřelovačkou, prostě bez tlumiče, třeba na 350 metrů. Bude to stav. Aha. Tak tam jsem ho logicky nemohl zapíchnout. To tu zapíchni. Nejde. Že prý opouštím oblast mise. On stál těsně za. Hajzl, drzá. Stejně mu to neprošlo. Jo, tak pan viděl tělo. Dej. Tak, a ty už asi brzo nic neuvidíš. A že by tam tě chtěl, bylo málo, že? No. Ty tak ne. Ta zníček dole. Zastav se, ty pičo, uzená. No proto. Spotr. Ajaj, okej. Okay. Počkej. Harry Spotter jsem tady teďka já, vole. Máš smůlu, to vešlo ke mně. Jako zajímavá pec. Tak, to jsme přetížili.
Nechci ji vidět. To je teď tichý výbuch. Tichej, ještě tam je cápek někde. Mě zajímalo, jak můžeme projít okolo toho. No někde dole. Jo. Už není. Bez zubů. Ty jsi byl bez zubku. A tam jsou ještě dva. Vysak se na ně. Tři? A mají zuby. Ze kterýho chceš? No. Šup. Už je plno, někam ho mrdni. A je tam. No, třeba tam. Dobře, můžeme vypadnout. Jo. 218 metrů, OK. Jo, to je tady, aha. Jako některý mapy mývají třeba dva spoty. Ale to jsou většinou ty otevřenější. Ty větší, ty mají většinou dva spoty. Ne, že ono šlo jít tady má. Jo, to je exit, ha. Mhm. OK. Tak schválně. Co bude exit? No jistě, něco úplně jinýho. Halt. Ranger Lieutenant Sullivan reports Fairburn gone rogue. Our US allies at the OSS are backing Sullivan's demand for Fairburn's immediate recall. Dieser verdammte Schatten, wie ist das nur möglich? Ist allein! Sollen wir den Prototypen verlegen? Und wie erkläre ich das unseren ausländischen Kollegen? Nein, wir zeigen keine Schwäche. Die Vorführung läuft. Wie geplant, weiter. Tři hvězdy. Dámy a pánové, tady bude rychlo ale... aktuálně zapíchnu. Doufám, že jste si houžili, počilovali a naviděnou u dalšího videa.